Přátelé, dneska s váma chci nazdílet moji osobní zkušenost Google Pixel telefony. Já jsem přibližně půl roku používal Google Pixel 8 Pro. Tenhle telefon mě hrozně bavil, měl krásné fotky, super funkce, nahradil mi vlastně můj původní Galaxy Z Fold 5. No a před dvěma týdny mi do studia dorazila novinka, tajná novinka, Google Pixel 9 Pro XL. Dal jsem si tam SIM kartu, poslední dva týdny jsem ho opět používal jako svůj hlavní telefon a my si dneska řekneme, co mě vlastně na těch Pixel telefonech baví, v čem jsou lepší než iPhony nebo třeba Samsungy, ukážeme si konkrétní funkce, srovnání fotografií, pojďme se do toho pustit. Vy už když si Google Pixel telefon rozbalujete, tak vám tato značka připomíná iPhone pro Android. Krásný balení, sice jednoduchý, moc příslušenství zde nehledejte, ale balení vypadá nádherně, s citem pro detail. Po designové stránce Google Pixel telefon i hned rozeznáte. Na zádech ho zdobí jednoduchý logo Google a na zádech ho taky zdobí poněkud netradiční a originálně vystoupající fotomodul napříč celou šíří telefonu. Pozitivní efekt tohle rozložení má v tom, že když si telefon položíte na stůl, nevyklá se vám, což je příjemný bonus, a zároveň si ho vůbec neohmatáváte prsty, což je kontrastní oproti třeba nedávným telefonům, který jsem v poslední době testoval. Po stranách telefonu jsem si chvilku zvykal na pixelácký rozložení tlačítek, nahoře máte odemykací tlačítko a ovládání hlasitosti až pod tím, což je kontrast oproti ostatním značkám, který to mají naopak. Dejte tomu ale pár dní, zvyknete si stejně jako já a přijde vám to naopak velmi intuitivní. Rámečky telefonu máme lesklý, jsou z oceli, vypadají nádherně, prémiově, k tomu se navíc přidává, že jsou kompletně rovný, nejsou zaoblený jako u předešlých verzí, takže tak nějak Pixel 9 Pro hodně připomíná nejnovější iPhony. A mimochodem záda máme matný, je to matný sklo, který opět vypadá elegantně, takže Pixel telefon je zkrátka prémiový zařízení. Oproti obrovskému Samsungu Galaxy S24 Ultra je Pixel 9 Pro XL stejně protáhlý, ale je nepatrně užší, to znamená, že má trochu protáhlejší poměr stran na displeji. Kde Pixel potom trochu ztrácí, tak je antireflexní vrstva. Pokud si S24 Ultra a Pixel 9 Pro dáme k oknu, tak si všimněte, že Pixel dává více odlesku na displeji. Fotky nebo text je hůře čitelnější než u Samsungu, kde vlastně Samsung dává novou antireflexní vrstvu, což je velký benefit, který tady bohužel chybí. Týhle recenzi ale nechci primárně rozebírat hardware, my se ho občas trochu dotkneme, ale primárně se pojďme podívat na funkce a software, to je vlastně to, co dělá Pixel telefony Pixely. Je to systém, který je krásně zjednodušený, bez jakýhokoliv balastu, podobně jako iOS, ale se všemi výhodami, který přináší Android. To znamená instalování APK souborů, super přizpůsobení, vlastní balíčky ikon. I konec konců vlastně tykon i na obrazovce vidíte balíček ikon, který vám Pixel udělá sám na bázi vlastně palety barev, kterou máte ve vaší tapetě. Tomu se říká materiál U-Design a ten krásně zdobí Pixel telefony. Ono je tohle zařízení takový nejbližší přiblížení tomu, jak si Google představuje svoje Android telefony, protože když se podíváme například na Samsung, tam máte taky operační systém Android, ale už hodně přizpůsobený. Konec konců Samsung má spolupráci s Microsoftem, to znamená, že v telefonu najdete OneDrive, případně další aplikace od Microsoftu, taky tam najdete třeba Bixby. Bixby chytrý asistent, kterýho si vyvíjí Samsung, nikoli Google, takže už je to takový, dá se říct, hybrid, operační systém od Google, ale potom vlastně další dodateční funkce od Samsungu. Není to pouze Bixby, jsou to věci jako Galaxy Tagy, chytrá domácnost, Smartthings, jsou to prostě věci, které se různě kombinují od různých značek a Google chce, aby vlastně Android bylo všechno o Google. A to ostatní výrobci příliš nedělají, tak se snaží vlastně ukázat, jak by Google v té nejlepší možné verzi mohl vypadat. A to je vlastně věc, která mě na Pixel telefonech baví. Za mě třeba rychlý vyhledávání funguje na Pixelech tak, jak jsem u Android telefonu vždycky chtěl. Vy na domovský obrazovce swipenete dolů, rovnou se vám otevírá klávesnice a rovnou hledáte, například na Google. Tohle je vlastně moje nejčastější gesto, který na telefonu dělám a chci, aby fungovalo svižně, rychle. A ne, že budu muset ještě klikat na horní řádek, abych otevřel klávesnici, podobně jako má Samsung. Ano, u Samsungu to jde řešit alternativníma spouštěčema, ale kdo tohle dělá? Možná 2% uživatelů. A navíc velká chvála u Pixel telefonu za tuhle nabídku, kdy váš vyhledávací dotaz můžete ještě narychlo přesměrovat třeba do YouTube, Google Map a nebo obchodu Play. Tohle má iPhone a jsem rád, že se Pixel v tomhle inspiroval.
Dávám ale další příklady, se vám Pixel pravděpodobně zalíbí. Pokud si rádi personalizujete váš telefon, jako já, protože dneska telefony jsou hlavně placky, které jsou podobné, mají podobný hardware, podobný fotoaparáty, tak se chcete prostě trochu odlišit softwarem, nějakou tapetou, ikonkama a tak podobně. Pixel tohle hrozně zjednodušuje, protože vy si vyberete tapetu podle vašeho gusta, dokonce si pomocí umělé inteligence můžete i vytvořit na míru vlastní, ale když si vyberete jakoukoliv tapetu, Pixel automaticky vybírá paletu barev a podle toho přizpůsobuje i barvu ikonek. A to nejenom na ploše, ale potom následně i v rychlý nabídce pro zapínání Wi-Fi, otevírání Google peněženky a tak podobně. Všechno se to propíše do celého systému a vy máte přesně personalizovaný vlastně vzhled telefonu vám na míru. A za mě vcelku překvapující je i to, že Pixel 9 Pro i přesto, že má naprosto slaboučký výkon na procesoru, když si ho porovnáme v Geekbenchi nebo v Antutu oproti iPhoneu nebo Samsungu, tak vlastně vidíte i třeba poloviční skóre oproti těmto konkurentům, který stojí velmi podobně. Takže Pixel má velmi slabý výkon, ale počas testování jsem si ani jednou neřekl, že by mi výkon nedostačoval. Naopak je to svěžnější telefon než Samsung, plynulý animace, krásně plynulý prostředí. Nečekám vůbec na žádný operace, pokud se vyloženě nejedná o nějakou AI funkci, která vyžaduje připojení k internetu. Takže o to by možná mohlo být ještě zajímavější, kdyby Pixel nebo Google tady nešidil svoje procesory a dal sem třeba ještě něco výkonnějšího. On to sice dohání tím softwarem a tou optimalizací, ale třeba by tady mohl vymyslet ještě zajímavější divy oproti ostatním výrobcům, kdyby sem prostě dal stejně výkonný čip, jako mají oni. Tak či tak, Pixel telefony jsou hlavně o tom softwaru, ten Google umí a proto dokáže i s málem vykouzlit hodně. Stačí mu slabý hardware, ale softwarem to dotáhne. A tím se i pomalu dostáváme ke zhodnocení fotoaparátů. Google telefony jsou známy tím, že se nebojí používat klidně několik let starý hardware ve fotoaparátech, protože oni to prostě dokážou vymyslet softwarově, dokážou to hezky zpracovat pomocí výpočtů. Vlastně je to i důvod, proč spousta uživatelů Xiaomi nebo ostatních Android značek si stahovali do svých telefonů nativní Google aplikaci pro focení, protože tam je ta magie, zapečetěná magie, kterou Google dělá u svých fotek. Tak si pojďme říct, co je u Google telefonu speciálního a co můžete u fotek čekat. První funkce nese označení dlouhá expozice, používám ji při focení vodopádů nebo pohybující se vody a tento efekt udělá takovou tu příjemnou hedvábnou vodu, kterou uděláte pouze s profi kamerou, stativem a ideálně ještě filtrem. U Pixel telefonu nic z toho mít nemusíte, zvládnete to vyfočit klidně z ruky. A já třeba tento efekt využívám i při focení pohybujících se vlastně vozidel. Dejme tomu na motokárový trati, jsem udělal tuhle hezkou fotku, kde jsou rozmazaný jezdci, což tomu dodává, nebo fotce, to dodává dramatičnost. Druhý šikovný efekt nese označení rozmazaný pozadí a dává prioritu na osobu nebo třeba vozidlo s tím, že rozmaže pozadí vlastně pohybujícím se efektem, což vypadá opět dynamicky a moc hezky. Je to efekt, který ho docílíte i pomocí fyziky, tím, že vlastně sjednotíte pohyb vašeho fotoaparátu v telefonu nebo profi kamery s pohybem pohybujícího vozidla nebo třeba osoby, sportovce a tak podobně. Je to celkem náročný efekt, který vyžaduje docela dost praxe. No u Pixel telefonu opět žádnou praxi mít nemusíte, pouze vyfotíte a Pixel telefon vlastně pohybující se efekt dopočítá sám. Při natáčení videa tady potom najdete efekt s názvem švenkování, ten dělá takový krásný filmařský pomalý záběry, který používám na denní bázi ve svých videích. Protože ne úplně vždycky mám u sebe kameru, abych si udělal záběr na chytrý hodinky, elektroniku, případně mobilní telefony, tak prostě vytáhnu Pixel telefon a přes švenkování mám doslova nádherný záběry, který potom ve videích můžu používat. A tuhle funkci jsem zatím u Android telefonu, potažmo iPhoneu nenašel. On to není pouze slow motion, ale je to vlastně pokročilejší vystabilizování, pokročilejší postprodukce a dělá to fakt hezký filmařský záběry. Možná i taková zajímavost, když jsem byl v Londýně na představení iPadu, všechny záběry jsem tam dělal na Pixel telefon. Takže to je takový důkaz, že mi to fakt pomáhá. Google má ve svojí aplikaci fotoaparátu taky menší skrytý klenot ve formě vylepšení videa. To si musíte zapnout, jedná se o funkci, která z nehezkýho zašuměného videa udělá video, který je prosvětlenější, odšuměný, hezčí a je to věc, která se vlastně dopočítává na Google serverech, proto je vlastně volitelná, občas může trvat, než se vám video zpracuje, ale musím říct, že občas mi to fakt jako zachránilo zadek, protože ty výsledky, které z toho lezou, jsou skoro až neuvěřitelné.
A ze všeho úplně nejšilenější je nová funkce Přidej mě, kdy se pomocí dvou osob můžete vyfotit navzájem a slepit se do jedné fotky. Tím se vlastně můžete hezky vyfotit třeba u památky. To normálně je možný pouze se stativem nebo třetí osobou, ale v tomto případě Google dělá to, že vlastně první osoba fotí druhou osobu, naskenuje pozadí, naskenuje okolí, telefon vlastně ví, s čím pracovat, následně se osoby mění, jde fotografovat vlastně původní osoba, která předtím pózovala, a Google telefon se vlastně potom pouze postará o spojení dvou fotek do sebe a výsledek je hodně hustý. Za mě tyhle neotřelý, originální a zajímavý funkce jsou vlastně důvody, proč stále tak nějak zůstávám nebo se vracím k Pixel telefonům. Ale vlastně funkce nejsou vždycky úplně všechno, samozřejmě nás zajímá i kvalita samotných fotek, když zrovna nebudeme využívat nějaký funkce. To znamená, že jsem Pixel 9 Pro podrobil detailnějšímu testování oproti iPhoneu 15 Pro Max. Oba telefony jsem nyní 2-3 týdny nosil neustále u sebe, dělal jsem všechny fotky duplikátně a my se pojďme podívat na zajímavé poznatky. Dá se říct, že oba telefony dělají nádherné fotky, které vám budou dělat radost, dokážou nahradit velkou profesionální kameru a vlastně patří k tomu nejlepšímu, co dneska u telefonu můžete dostat. Rozhodují ale potom detaily, a to třeba teplota barev, vyvážení bílý anebo přesnost barev, se kterými iPhone poměrně často bojuje. Například tento kostel svatýho Václava na Smíchově měl v době focení barvu, jakou vidíte právě na Google Pixel telefonu. iPhone jí má více desaturovanou. A zde potom český Švýcarsko taky vypadá věrohodněji na Pixel telefonu. Líbí se mi třeba i to, že při focení hvězd Google telefon nedělá fotku přesvětlenou, nevytahuje stíny, ale má pěkně hlubokou černou barvu. Přesně tak, jak to reálně vypadá. Tady ale potom naopak Google správně pochopí, že stíny povytáhnout bude potřeba, takže portrétová fotka je zřetelnější. A celkově focení zvířat a taky lidí v portrétovém režimu Pixel telefonu konečně jde. Dříve s tím trochu bojoval, mýval portréty příliš přeostřený, nehezký, ale to se s Pixelem 9 Pro XL a potažmo Pixel 9 řadou mění a portrétové fotky jsou na úrovni iPhoneu a v některých aspektech nebo v některých příkladech dokonce i lepší, v případě Google telefonu. Za kvalitu videa se Pixel telefon taky stydět nemusí, obraz vypadá hezky, vystabilizovaně a jak jsem zmiňoval, spoustu záběrů do recenzí dělám právě na Pixel telefony. Ale abych byl upřímný, už tady v celku rozhodují detaily a Pixel 9 Pro třeba při natáčení skrze teleobjektiv, pohybující se motokár, tak jako různě přeskakoval, vůbec nevím, co to bylo, iPhone na tohle netrpěl. A nebo třeba při natáčení záběru na hodinky Galaxy Watch Ultra si všimněte, jak Pixel neustále přeostřuje dopředu a dozadu, a tohle se mi dělo i u původní generace, takže tohle tady stále zlobí. Za mě tady Pixel 9 Pro má jistý nedostatky, rozhodně to není perfektní a nejlepší telefon na focení. Ale sakra, kdybych si měl vybrat pouze jeden telefon, který budu muset používat pro focení a natáčení, tak prostě zvolím Pixel. Ty fotky mají tak něco do sebe, vy vlastně se na ní můžete spolehnout, fotí přirozeně, fotí tak, jak vlastně to zaznamenává vaše oko, zkrátka jenom duplikuje vaše zážitky do vlastně digitální podoby a to se mi na Pixelech hodně líbí. Nesnaží se dávat příliš kontrastu jako některé ostatní značky, nesnaží se příliš dělat HDR-ko, prostě decentní, přesné barvy a tímhle se symbolizují Pixely. Další věc, která potom charakterizuje Google telefony, jsou samozřejmě AI funkce. A já jsem si vytipoval vlastně několik užitečných věcí, které nepovažuji pouze jako gimmick, ale reálně jsem si je začlenil do života a pravidelně je používám. Pojďme se na ně podívat. V Google fotkách můžete dát tuhle magickou hůlku a následně si vybíráte z několika předpřipravených efektů. Za prvý tady máte automatický rámování, to vám dá vlastně jinou perspektivu fotek, občas vám vlastně fotku ořeže, občas zvětší perspektivu, změní ohniskovou vzdálenost a tohle třeba pro mě skvělá zpětná vazba, jak bych mohl stejný záběr nafotit trochu jinak, třeba na ultraširokáč nebo více zazoomovat. Pro fotografy fakt jako úžasná věc. Dále tam máte změnu oblohy, kdy Google fotky dokážou vyextrahovat pouze třeba azurový nebe a udělají ho trochu jinakým způsobem, třeba dramatičtěji, jinak a zase dostanete trochu jinakší nádech do vaší fotky, bez toho, aniž by to vypadalo příliš uměle. Třetí efekt, zlatá hodinka. Když jsem třeba nedávno fotil v Děčíně tento zámek, fotil jsem ho přesně v poledne,
tak jsem pomocí zlatý hodinky mohl fotce dodat úplně jinačí nádech, takový ty hezký zlatavý barvy, který prostě vypadají lépe než čistě modrá azurová obloha. A taky je možnost některé fotky kompletně přetvořit, vyberete si předmět, napíšete prompt, jak ho chcete změnit, no a tady to nechám čistě na vaší fantazii. Nejedná se ale pouze o fotografické funkce, který jsem si tady zamiloval. Mám třeba velmi rád funkci, kdy telefon neustále poslouchá hrající písničky v okolí a potom v telefonu máte krásnou historii s aktuálním časem a názvem písničky. Takže třeba nedávno jsem byl na Stříbření v Kutné Hoře, hrali tam hezký písničky, chtěl jsem se potom k tomu vrátit, nechtěl jsem pořád zapínat Shazam, no všechno jsem měl uložený v telefonu, takže večer jsem se domů vrátil, prošel jsem si, jaký písničky se hrály, uložil jsem si a nemusel jsem vůbec na žádný Shazam myslet, prostě tohle fungovalo na pozadí přímo v telefonu. Taky jsem člověk, který si neustále zaznamenává nějaký poznámky, myšlenky, ať už k testovaným produktům nebo jakýmkoliv dalším informacím. K tomu používám často diktafon a u Pixel telefonu máte diktafon hezky vylepšený, udělávám český přepis a v tom přepisu dokonce můžete i vyhledávat, takže pokud si takhle zaznamenáváte poznámky, můžete se k ním narychlo vracet a tohle full textový vyhledávání přímo v poznámkách je doslova k nezaplacení. Další věc, na kterou jsem narazil úplně náhodou, bylo, když jsem letěl do Londýna a chtěl jsem si letenku od British Airways přendat do Google peněženky a nativní aplikace to neumožňovala. Zkusil jsem udělat screenshot a Google Pixel telefon hnedka rozeznal, že tam je vlastně QR kód pro letenku a hnedka mi přidal ikonku přidat do Google peněženky. Já jsem následně zkusil úplně stejný gesto udělat i na Samsung telefonu, no a tam tohle nefungovalo. A líbí se mi taky integrovaný Google Lens přímo do systému Pixel telefonů, nejenom skrze funkci Circle to Search, kdy můžete zakroužkovat třeba památku, aplikace vám hnedka vyhodí, o jakou památku se jedná, dá vám popis a tak dále, ale zároveň se jedná i o funkci, kdy pokud se přepnete do nedávno spuštěných aplikací, tak můžete dát tlačítko vybrat a následně si skopírovat text i z aplikací, které to nativně neumožňují. Tohle jsem třeba udělal u rohlíku, když jsem chtěl skopírovat číslo objednávky a poslat to na support pro zrušení objednávky. Nemusel jsem to přepisovat, čistě rychlý kopírování a tohle je věc, kterou jsem nikde jinde neviděl, ani u iPhoneu, ani vlastně u Android telefonu. Nebo viděl, ale ne takhle šikovně integrovanou. Taky jsem vyzkoušel poněkud kontroverzní umělou inteligenci Google Gemini, která se spouští přes dlouhý podržení zamykacího tlačítka, to dříve spouštilo Google Asistenta, nyní se to mění právě na umělou inteligenci. Musím říct, že pokud uděláte jeden základní krok, a sice půjdete do nastavení a zadáte si český diktování místo anglického, pozor, je potřeba tohle udělat i přesto, že si telefon nastavíte do češtiny, tak potom vlastně s umělou inteligencí můžete vést základní a docela užitečný konverzace, například tipy na výlety, nějaká základní rešerše k tématům, který vás zajímají a o kterých nevíte zhola nic. Na tohle jsem to používal velmi často a funguje to skvěle. Dokonce jsem zjistil, že tahle česká verze Google Gemini si dokáže šáhnout do vašeho Gmailu, do vašich konverzací a vytahovat třeba částky za vašeho posledního taxíka, dokáže číst e-maily, shrnovat je a tak dále. Ale na druhou stranu vás nepotěší fakt, že Google Gemini nemá v rámci telefonu takový práva, jako měl třeba chytrý asistent, takže ovládání chytrý domácnosti není možný. Přidání třeba schůzky do Google kalendáře, taky to nejde. Jak tady sami vidíte, ne všechny funkce jsou úplně dotažený do detailu, ne všechno má Google softwarově perfektně pořešený, ale těch funkcí je prostě hodně, za mě to jsou hlavní výhody těchto telefonů a zároveň je to tak nějak jenom zlomek toho, co jsem sám nasosal, co mě baví testovat, co mě baví používat, těch funkcí tady je daleko více a kdybyste měli zájem, třeba si časem můžeme i další ukázat. My se ale pojďme podívat ještě na pár dalších věcí, které vyloženě nejsou funkce, ale jsou to další benefity těchto telefonů. A to je třeba VPNka. V telefonu máte přímo zabudovanou VPNku od Google, která je zdarma, funguje jak pro mobilní připojení, tak pro Wi-Fi. Poslouží skvěle třeba pro připojení v kavárně nebo třeba v hotelu, kde jste na veřejný Wi-Fi. A je to věc, kterou bych nebral jako spásnou, která bude chránit vaše soukromí, ale bral bych to jako takový fajn benefit, který právě na veřejných místech můžete používat. Je možná jenom škoda, že v rámci téhle VPNky nemůžete měnit lokalizaci. Právě třeba pro služby, které mají geolokační blokace, jako je Netflix a pár dalších aplikací. To tady chybí a na to musíte používat nějaký placený alternativy. Další věc, na kterou jsem narazil nedávno, když jsem Pixel 8 prodával do servisu, tento telefon má šikovný servisní mod.
Většina lidí totiž dělá to, že když dává telefon do servisu, tak ho dá sice zamčený, ale zároveň vás potom servisák poprosí o PIN, aby mohl otestovat třeba foťáky, baterku a tak dále. To je hrozně nebezpečný. Sice slibují, že vám nebudou koukat na citlivé zprávy, na citlivé fotky, ale praxe se ukazuje, že je úplně jiná. Takže není dobrý na to spolíhat a Pixel má šikovný servisní mod, který vám dočasně udělá telefon v podstatě ve výchozím nastavení s výchozíma aplikacemi bez jakýchkoliv vašich osobních informací a tímto způsobem pak dáte Pixel do servisu, aby vlastně servisák měl přístup ke všemu. A tohle je mimochodem docela zajímavý kontrast oproti Apple, který na svých stránkách uvádí, že pokud posíláte iPhone do servisu, měli byste ho nejdříve promazat a to celý, takže kompletně přijdete o svoje věci a musíte si je potom obnovit ze zálohy. Jedna z těch dalších užitečných funkcí, kterou mají Pixel telefony, je Adaptive Touch, kdy vlastně Google softwarově přizpůsobuje citlivost obrazovky pro případy, kdy máte třeba zamaštěný prsty nebo máte na obrazovce jako vlhkost od deště a tak dále. A to opět z mého testování funguje moc hezky. Máte tady jinak celku rychlou a svižnou čtečku otisku prstů, ta funguje dobře a máte tady dokonce i pokročilý zabezpečení u snímání vašeho obličeje. To tady Google trochu netradičně má na úrovni číslo 3, má to zabezpečený a funguje to i pro odemykání v rámci bankovních aplikací. Tohle mimochodem nenajdete u všech Android telefonů. Za zmínku taky stojí, že Pixel telefony mají tu svoji pověstně skvělou podporu, budete dostávat nejnovější Androidy až do roku 2031, takže telefon vám vydrží dlouho. Výhoda taky je, že Androidy, nebo respektive nový aktualizace přichází jako první právě na tyhle Google telefony. Pokud se budeme bavit o Xiaomi, Samsungu a dalších značkách, ty si nejdříve nový Android musí přizpůsobit, trvá to déle, takže nový Androidy dostáváte později. A v čem jsou Pixel telefony taky zajímavý? Neustále dostávají takzvaný feature dropy, respektive nový aktualizace, které vám přinesou jednu, dvě, tři drobné funkce, které jsme si tady třeba dneska ukazovali. Je tady ale pár věcí, které už mě tolik nebaví a které jsou na telefonech horší, takže dostáváme se k nevýhodám, které jsou samozřejmě i u tohohle telefonu přítomný. Tak za prvý horší baterka. Nechci říkat, že baterka je zlá, to určitě ne, ale když si to srovnám s Galaxy S24 Ultra anebo iPhonem 15 Pro Max, tak prostě Pixel 9 Pro XL nevydrží tolik jako konkurenční telefony. Je tady menší baterka, je tady horší optimalizace pravděpodobně z hlediska baterky a tím pádem dostáváte slušnou jednodenní výdrž, ale když jsem nyní byl přes víkend třeba v Jetřichovicích na hajkování, tak prostě iPhone vydržel výrazně více a to jsem je používal stejným způsobem. Pixel telefony se k tomu všemu nedobíjí úplně rychle, přibližně 32 W, Samsung třeba umí až 40-45 W. Taky se tady Google úplně vykašlal na podporu Qi 2 nabíjení, což by vlastně přidalo magnety na záda telefonu pro efektivnější bezdrátový nabíjení, to tady přítomný je, až 15 W, ale zároveň šikovný magnety dneska využíváte ať už pro stativy, které jsou velmi rozšířený s novými iPhony, které taky podporují vlastně podobný kruhovitý magnety na zádech. Vůbec nevím, proč se na to Google vykašlal, měla to být budoucnost Android telefonu, bohužel. Ale na druhou stranu pochválím velmi dobře udělaný úsporný režim, který vám prodlouží baterku. U většiny ostatních telefonů mám zkušenost, že není úplně funkční, hodně omezí funkčnost vašeho telefonu. Pixel telefon, jak jsem říkal, i přesto, že má nižší výkon, je stále plynulý, tak to přesně reflektuje vlastně i ten úsporný režim. Vy vlastně nepoznáte příliš rozdíl ve výkonu, i přesto, že se procesor podtaktovává a oceňují vlastně detaily, kdy se zbarví ikonky do tmavších barev a třeba se i tapeta stáhne jasem na menší hodnoty, aby vlastně OLED display šetřil trochu více energie. Takže třeba když jsem byl na tom hajkování, tak jsem díky úspornému režimu mohl protáhnout výdrž telefonu, dejme tomu o další 4 až 5 hodinek, protože se udělali tyhle patřičné kroky. Jak tedy telefon Google Pixel 9 Pro XL finálně uzavřít? Za mě jsou to zařízení, které jsou nedoceněné. Používá je pár nadšenců jako já, ale ještě se nedostali úplně do éteru, že by je chtěla třeba moje mamka, teta a tak podobně. Myslím si, že mají obrovský potenciál i z důvodu, že je to nativní, co můžete u Androidu dostat. Krásně odladěný systém, nádherný fotky, k tomu spoustu, ale opravdu spoustu užitečných funkcí, které buď to šetří čas, nebo jsou prostě praktický. To jsou věci, které mě na Pixel telefonu baví. Musím říct, že cenovka je tady hodně sebevědomá. U téhle verze přibližně 30 500 korun, tedy přibližně 1200 euro. Jenom pro srovnání, S24 Ultra jde teďkon na Mironetu sehnat za 27 000, anebo starší Pixel 8 Pro seženete teďkon za 17 000 korun.
Oproti Samsungu tady samozřejmě máte nějaký nedostatky. Chybí tady stylus, chybí tady reverzní dobíjení, chybí tady šikovný funkce jako automatizační nástroj Bixby Routines, nebo třeba desktopový rozhraní Samsung DeX, který spousta z vás, jak mi píšete, taky používáte. Takže oproti Samsung telefonům jsou tady nějaký nedostatky, ale i spoustu výhod, které jsme si před chvilkou zmínili. A proto si právě myslím, že nyní může být velmi lákavý vzít loňskou generaci, která krásně zlevnila, bude mít identické funkce jako právě nejnovější Pixel 9 Pro, podobný hardware, stejně úžasné fotky, zkrátka pokud chcete ušetřit, vůbec bych se nebál koupit loňskou generaci, kterou jsem konec konců doposud používal a zcela mi seděla a dostačovala. Já vám tak či tak nechám odkazy dole v popisku na jednotlivý tyhle alternativy, ať porovnáte cenové možnosti, zkusíte se zařídit podle toho, jaký akce aktuálně probíhají. Já vám nebudu říkat, co bych konkrétně volil, zařiďte se podle dnešních informací, které jsem zmiňoval ve výhodách, nevýhodách a tak dále. Já můžu zmínit, že děkuju O2 za zapůjčení tohoto telefonu, díky nim jsem mohl vlastně porovnávat fotky, zkoušet si nový funkce, takže děkuju O2, což je vlastně exkluzivní operátor, který nový Pixel 9 Pro v Česku prodává. Není to žádná placená spolupráce, jenom jim chci takto poděkovat a když tak se můžete podívat na jejich webovky, kde mají výkupní bonusy, nějaký hezčí ceny pro svoje O2 zákazníky a tak dále. My se uvidíme u dalšího videa, pokud byste měli zájem, právě testuju i Google hodinky, tak pokud by vás zajímala ta nativní verze chytrých hodinek od Google, dejte mi vědět, myslím si, že mám opět zajímavé poznatky a uvidíme se příště. Mějte se hezky a čau.